dáš dom. Já vždycky jdu do KFK a sednu si tam. Takže normálně dám jeden kelímek, že který vypiju při pití a pak vždycky do auta, ale to bylo ještě. Monče, mega borka, já s ní chodím. Fakt jo, Alexi. A tady mám nějakého tajného cítela. Nemůžu zjít bez jedný napoj do auta, nebo co pustá. Ne, že to máš ještě doma, kuro, však to jsou 3 deci. Ale tohle půl litr zrovna jsme dole. No však já vola, Jakuba. Šetří na všem, že jo? Nice, a ty se jako myslíš, že jsi neviditelný, jo? Nebo co? Dobrý, puste, vypínejte do CS, kolik nás akorát 5. Já. Můžeme dělat challenge, ale. A ty, challenge. Dobře. Já potřebuji vyhrát short match, nuke, protože jdem nuke, short match. To jsem nechtěl. Až na to, že jdeme inferno. Tam mu půjdeme ti lidi, proč prostě furt stříš, proč radši netrepneš toho sička. Počka to užeru. Kamo, ale jako mám trepnout. No prostě box to odpadá, ty místo. Ty prostě ty peky běží skrz boxu a ty místo to, aby se trepnul. No prostě mu dal box, tak radši. No protože je low jak kokot. Jo, samozřejmě no. Jako dosud vás mu dal jeden hit, ale takže nic tam dělat se nic. Tak si budu dropovat spát, že jo? Protože mám zlatý. A teď cítím na prvního týpka. Je dost možný, předostal third party jak zmrt zasranej. Jo, jsem dead. On tam spadne prostě. Kamo! Nemoci klasik! Jdeš píčo. Mě se seká hrát. Počkej, drž píčo. Ta nula měla chcítnout, tam udělal edit a mě to úplně zmátlo. Kamba nemůže vyhrát má legit auk a leverku. Čáčku. Ok, dobrý. Zapomněl jsem, že je vypíčený kamzik. Uklik, drž píču. Nejlepší hráč. Tuturuturuturuturu. Outplayed. No, no, to se stane, když mě prostě skákáš tam, kam nemáš skákat, jako. Kdyby mě tam ten týpek neskočil, tak se omlouvám, neukliknu. Já teď reálně přemýšlím, jestli jsem mířil. Nebo jsem jenom chtěl postavit zeď, akorát jsem nesil kliknout na kvěčko a klikl jsem dřív myší. Já se teď nejsou jistý akorát. Jak to může být první, koho potkám, tak to. Ty jsi odhoven, Lexi. Já jsem odhoven a ty jsi hovno. Dosa píšeš, chodím s Mončou a jdu hrát za retem z Bravo Stars. Dosa si smaž Twitch, ty retarde. Nice kolečko, ještě že ho mám na tom, mal jsem keyboard. Samozřejmě, že mě dá vypíčený Ghost Dead. Book, vole, který je 10 sezon v té hře. Kam můžu to opravit, že mě dá hit po tom, co umře, ty koko? Co je za starý Undertaker, ty koko, že mě dá hit ze záhrobí, nebo co? Yes, Frogo, přesně ten. Kde jsi? Jo! Boom! Uklik sa? Ne. Ne. Jak můžete říct uklik?
Když jsem dosa řekl, co udělám. Já jsem dosa popsal plán předtím, než jsem ho provedl. Prostě překvapil mě týpek, já si řekl. Full koncentrace. 200. Počkal jsem si, namířil jsem si na hlavu. Provedl jsem akci. Čau, Henry. Proč se tak gradoval? No, protože někdy to může bugnout a můžeš mu dát 190. Udělej to i příště. No a tak bych to dělal každého fightu, tak jenom vyhrávám, že jo? A to by ten stream za chvilku už nebyl moc fun. Kam jako... On tam fakt jde. Fully outplayed. On se naklásil jak pro vítězství. Já jsem udal hit! Já jsem nejlepší hráč! Takhle neumřu ani za kokot. To zapomeň. Zabijte se, vikundy. To co dělají? To co dělají? O, oh, ok. Hardest kill in history. Kde je ten druhý, ale oni se nezabili. Nevím, zaspal mu se. Byl to dron, zaspal mu se. Názor na to, že se na Slovensku zavírají školy, možná se zavírají. Drž píču, legit. Já ti říkám, že ten váš píčusek vám dá ještě shutdown a budeš mít jako kot. Už to je potvrděné, ok, dobrý, pojď se nula. Kde se? Close enough. Vidíte, teďka se to buglo. Teď se to buglo. Proto se raduju, když to for hitnu. Můžu ti spapat mít? Tady je za brikule, kurva, prostý pek vole střílí broku. Já mám 10k bodů. Ale ten týpek má 0 ping jakoby. Počkej, má legit 0 ping, co je? Chill out, man. Kamo, kdyby mě dal větší damage. To koninou leverkou. Takže má splashe. Na otravu hlavně, a ty demente. Tady nebude moc stavět, co to je k tomu rebootu.
No ale jako to jsou skrmy jako. Veky, nemůžu. Kámo, jako tadyhle lobby je asi nejlepší ležit. Jako jedině, když jsem týpek je ten pode mnou, no. Potřebuji zajebat ještě toho třetího, aby ho mohl pušnout. Přes ním se budu potřebovat dát jedna ve jedna, protože ten kokot pode mnou je decent. Ten robí píčovinky jak kreativu. Jak ho zám. Musíme ho vyhodit. To je ten znad stýpek, musíme ho vyhodit. Dík on zvuk, kdo hodí ho! Nice! Jen mu dej zmrdovi. No jo, to je ono. Ty seš stupení piču, zviď? Zasranej retarder, ty piča. No jo, ty kundičko, ty jdeš. Plac sem. Ok, přebyl skar. Jo, jdeš, neboj. Je stav ze dřeva, kdy jsi to zapálil. Ježiš, ty seš tak brain dead kokot. Ježiš, já jsem inhuman do piči. Decent. A tak předtím byl decent, vole. Předtím si dělal pičovinky. Hej, dík Honzo, dík moc za to GTCV. Dík. Dík šéfe. Já poslední substream. Dva viny, dneska dva viny.